Penjor for to Hari Raya Galungan and Kuningan. Zítra na Bali začínají ty největší svátky v roce, Galungan a Kuningan. A já budu tady s pultem zdobit jejich rodinný penjor. Penjor je symbolem hory, která poskytuje bezpečnost a dobré životní podmínky pro rodinu. Proto je velmi důležitý zrovna teďka na začátku. A základem pro stavbu penjoru je bambus. Mezi tím, co si s Pultujem připravujeme materiál na stavbu penjoru, tak jeho manželka Lu uctívá bohy a u každého chrámečku má krátkou ceremonii. Dává jim kafe a sušenky. S Pultujem je sranda, a tak když přišel ze zahrady a udělal si takovouhle kytici, tak nám ještě trošku zatancoval. A po krátkém tanečku přidělá ty květiny do spodní části penjoru. Mezitím Luh připravuje obětinky z kytiček na další ceremonii. Květiny už máme na penjor přidělané a proto teďka budeme přivazovat tuhletu nádhernou dekoraci s červenýma bombulkama. Tuhle dekoraci rodina Pultua nevyráběla, tu si koupili v Amlapúře a je vyrobená z uschlých listů palmy. A tuto dekoraci bude Pultu přivazovat na celý bambus, akorát nahoře nám zbyde asi metr. Teď jsem se konečně do práce mohla zapojit i já a vyrábím takovýhle kolečka. Ty kolečka se potom k sobě přidělávají sešívačkou a vznikne z toho dlouhatánský řetěz. A ty moje kolečka Pultu navazuje z druhé strany na penjor. A dohrává nám hudba, tak nám to samozřejmě musí všechno dospívat. Už nám zbývá jenom ozdobit špičku a můžeme penjor hrdě vystavit před dům. Tak tady ho máme v celé své kráse. Tady dovnitř bude Lu každý den dávat obětinky pro bohy. Kafíčka a sušení. A Lu má stále plno práce, protože se musí připravit na zítřejší ceremonii. Zítra jí totiž čekají 3 zastávky. Takže připravuje obětinky, aby nemusela zítra ráno tak brzo vstávat. Do obětinek dává ovoce. A dává tam taky takovýhle nádherný homolky z rýže. Připravuje si to do takových mističek, který si sama vyrobila. Ty potom nosí na hlavách, když jdou do templu. Krásný. A ještě mě volá do kuchyně, aby mi ukázala, kolik už má připravených obětinek a co už má všechno hotový. Protože tohle budou největší svátky v roce, tak se na ně musí pořádně připravit. A já už se na ně těším taky.